Já jsem se byl před chvílí podívat dole pod podiem, třída 4B, že nažhavena na své vystoupení, nebudu to tedy zdržovat. Dámy a pánové, pojďme si teď na chvíli hrát se třídou 4B, protože kdo si hraje, nezlobí. Známe to všichni. Ne každý den je procházka růžovou zahradou. Někdy nastanou problémy v práci, ve škole nebo v rodině. A někdy nám starosti jednoduše přerostou přes hlavu. No a to je pak potřeba si tu hlavu trochu pročistit. Některým stačí šálek čaje a někteří si raději zahrajou nějakou super hru. No tak děcka, stačí. Jardo, neprovokuj sestru. V tu si sedněte a najeste se. Míšo, ven si na to lžičku. A žádný blbiny. Já jsem hned vedle v pracovně, musím ještě něco dodělat. Tak, co tu máme? Tetris. To jsem dlouho nehrál. Jo, první řada. Tati, Míša mi nadává. To nemůžete alespoň u jídla být v klidu? Počkejte, jak tam na vás vlítnu. To je super, to je moudré. Já budu dělat pauzu. Ahoj Zlato. Jasně, že jsem s děckama. Zrovna obědvají. Moc tě zdravím. Ano, zkontroluji úkoly. Ano, umiju nádobí, jako by se stalo. Papa, já tebe taky. A hele, rád, že bych si... Ne. No pár minut mě nezabil.
Game over. Tak tohle už mi taky nejde. Ale pěkný, to byla moje hra. Co to sakra se seklo nebo co? A sakra, zdrhej. No to snad není možné. Jardo, neschválej se. Někteří rádi utíkají z toho reálného světa do světa virtuálního, kde je všechno možné a můžou být na chvíli někým jiným. Zahraju si syníky. Tak, že bych dneska byla kluk? Ne, to je blbý. Budu holka. Ale trochu líp oblečená. No, to už je lepší. Co teď? Měl bych si postavit nějaký barák. Třeba tady. Ne, tamhle to bylo lepší. Dáme si do bytu, dáme si vázu. Do vázy děti si pod vázu stůl. Ke stolu židli, do židli má vypít. Každý, kdo bydlí, má starostí půl. Ke stolu židli, kdo židli má vypít. Každý, kdo bydlí, má starostí půl. Barák máme. Už vím, uděláme party pro sousedy. Tak, poslat pozvánky. Můžem počkat. Mohla bych někoho zbalit, tak se koukám, co tu máme.
Ne, ty náš moc drsnej. Já studoval a budoucnost si budoval, a měla aby země mířičby. Tohle je zase nějaký chytrný. Ježíš, ten vypadá úplně jak táta. Ale ten by celkem šel. Ale chlapec se chce zblížit. No co? Vždyť je to jenom hra. To se může stát do mě. Já nechci být těhotná, nevím, co s dětskem. Segrco, cože jsi? Ježiš, uklidni se, hraju Sims. Aha. Tati, Co je? jdu ven. Ale, vy ještě víte, co je to venek? Haha, musím pochytat nějaký Pokémon. Dobře, ale vem sestru. Ježíš tati, se s ní tahat nebudu. Bez sestry ani na krok. To je tak nespravedlivý, pojď, dělej. Já chtěl by být ten nejlepší, jak nikdo přede mnou. Tu zkoušku musím zvládnout sám a trénink je věc má. Celou zemi prohledám, půjdu dál a dál. Chci Pokémon rozumět a jejich sílu znát. Já chtěl bych být ten ať svět mě zná. Mám riziko nést, přibít vítěz a pán. Elektro, Piglet, Nibble, Nike, Venusaur, Tatafio, Pidgeysy, Kinjoidon, Dragonite, Gastly, Ponyta, Vaporeon, Poliwag, Butterfree. Pokémon! You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid I'll aim us out of sight. Wanna see you alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in fantasy? Where are you now? Where are you now? Tady něco je. Jo, chytila jsem Pikachua a ty ne. Heč, heč. Teda Segra, já tě táhnu ven a ty mě ještě vezmeš Pokémona. No a máš
být rychlejší. Rychlejší, jo? Ty jsi taková... Tak se ukáž, dáme fight. Klidně. Tak dobře, tvoj Pikachu a já si vezmu... Ty chceš mít Pokémona. Ještě nekončím, já jedu dál, levu se zaspívávám a nosím štěstí své po kapsách. Jardo, to seš ty? Jo, už jsme doma. Tati, můžu si zahrát formule? A už máš udělaný úkoly? My na zítra žádný nemáme. Opravdu? Jo, opravdu. Tak si na chvilku zahraj. Jo! Ale ne, rychle do depa. Tak auto opravený a jedeme dál. Jo, vyhrál jsem šampion, jupi! Díky, šampion! Ahoj, jsem doma, kde jste všichni? Ahoj. Ahoj, mami. Zlata, co úkoly? Hotový? Zrovna děláme. Cože? Tak pozdě? A kde je vůbec tatínek? Nevíme, asi šel na pivo. Na pivo? No to snad ne.
Některé hry jsou plné násilí a krve. Rozhodně je ale lepší si takovou hru zahrát, než taky jednat. To si děláš srandu. Nádobí neumytý, všude jenom binec. Děti nemají úkoly a ty si na půl. No počkej, až se vrátíš domů. Já už toho mám dost. Jdu se na chvilku odreagovat. I was 5 and he was 6. We rode on horses made of sticks. He wore black and I wore white. He would always win the fight. He shot me down, bang, bang. I hit the ground, bang, bang. That awful sound, bang, bang. My baby shot me. Ať už jste hráči nebo ne, jedno je jasné. Hry nás nemusí jen zabavit, ale i uklidnit nebo pomoci alespoň na chvíli zapomenout na problémy. Nás teď ale čeká hra nejdůležitější a tím je život postřední. Doufáme, že level známý Maturita zvládneme s přehledem. Budeme se snažit překonat i další těžší úrovně a dostat se co nejdál. Protože, jak se říká, svět nepatřil nikomu, kdo nebyl hráč. Dámy a pánové, to byla třída 4B. Velký potlesk. Já jen připomenu, že autorem